Čau, já jsem ho zapisal z Česka 17.7.23 a tu budeme sklízet brambory. Takže hrášek kruskl, pastňák je hezký, tady máme petržel, bažitku, pouná hlavní kruskl, tady máme kadeřávek, fazulku, brambory dvě, cibule, do foliovníku, okurka hezká, potom rajčata dobrý, pořádný. Když se podíváme dozadu, ten brokolice krásná, jo, dáma, skvělý styk. Porek, pořádný hlávkové zadí. Nevím, to moc ne. Škrem sem. Tak, tady máme zpřevčátka. A chvíli taky dobrý. Jdeme sklízet. Teďka rozklízet brambory. Tady. Jak se tomu nechce. Je půjde. Daleko seš? Je tam už rýl? Ne, tady ta brambora je tady. Počkej, tady jsem byl, tady. Brambora je tam. Tak, tady jsem. No, je to takový, ale jsou dobrý. To jsou pěkný. To nebude to hrožovám, že to bude roztrhaný. A zkus to ještě tady napíchni tady osaď, takhle. A to bude takhle. Ne, tam moc nebylo. Tak nic. Počkat. Nic je. Jo. Tady ještě můžou být. Můžou. Teď bylo sucho veliký. Jako moc to neroztrhá. Už tak různě narývám, ale ne, tam nic není. Poslední narytí. Nic. Tady je poslední brambora. Tady jsou obří. Tam bude. Tady jsou pořád. Ty prdě, no. Víš, to byla ta brambora z minulých let, jak tam zůstala. Proto měla tak málo. Tato je ta moje a ta má víc. Znovu. Je malinká. Tady ještě. Zkouším tady, vždycky ta brambora byla takhle. Na kraju tam, na kraju Honzo, tam už byl. Ta byla, ale ta malá, tak to tam, nic. Nalevo. Tady ještě malá. A tak jako, no to je. No, to nedorostlo, no, to je pravda. Kluž je všechno, Honzo. Možná jenom tam. Zkouším. Ne. Tady poslední. Nepak. Takhle to bylo takový pořádný, ale nic tam není. Ne. Takže počkej, tady už žádná brambora není. Toto už ne, to ne. Když to ani nejsou třeba. Tak, ale nic už není, takže ukaž to. To jsi měl poměrně. Tady ty to, ukaž. Na to, že je sucho. Toto. Ukaž, že jsem tam radně vidět. Jo. Takže to jsem teda sklidil. A to je konec videa. Takže to je konec videa, jestli se malo učím. Tady jsem a čau.